Ahoj, vítám vás u svého dalšího YouTube videa. To je úvod, který se na tomhletom YouTube kanále objevil nesčetněkrát a je to také úvod, kterým jsem začal před 12 lety tuhletu moji YouTube cestu. Schválně jsem zvolil slovo cesta a nikoliv kariéra, protože pro mě YouTube vždy byl především koníček a zábava, nikoli nějaká kariéra, protože v té době na tom začátku to, řekl bych, takhle nikdo ani nebral. Dnes už je tomu jinak a možná, kdybych začínal dnes, tak se i na YouTube budu dívat úplně jiným způsobem, ale pro mě ten YouTube jako platforma byla vždycky především o zábavě a o tom, že právě díky ní tak jsem se dostal ke spousta zajímavým poté i třeba kariérním postupům a možnostem. Bylo to právě díky tomu, že jsem se tady na YouTube naučil, řekněme, mluvit, trochu lépe vyjadřovat a také jsem objevil spousta zajímavých lidí, které i dodnes můžu v některých případech považovat za své přátelé a kamarády, to což jim také patří velké dík, ale to největší dík patří samozřejmě vám, divákům, ať už divákům, kteří mě sledovali pravidelně po dobu celých tady těchto 12 let a že se jich tady ještě pár najde, až mě to možná trošku překvapuje, nebo také divákům, kteří prostě koukli jenom na jednu sérii, na pár videí, i těm samozřejmě patří velké díky, protože i díky vám tak jsem mohl dělat to, co mě bavilo a jak říkám, přestože to nebyla kariéra, tak to je prostě jedna z nejdelších věcí, co jsem ve svém životě dělal pravidelně a řekl bych dlouhou dobu na téměř denodenní bázi. Ano, posledních pár let už bylo složitějších, ale řekl bych, že všichni z vás, nebo většina z vás, jste to chápali a chápete i tohleto video. Ano, z největší pravděpodobností je to moje poslední video na tomhletom YouTube kanále, možná na celém YouTube jako takovém. Neříkám, že to tak rozhodně bude, není to nějaké teď heslo, které se vytesá do kamene. Rozhodně to není tak, že bych si chtěl YouTube zavřít a už nikdy nepustit, to rozhodně ne. Ale minimálně v současné chvíli, tak já si myslím, že je důležitý, aby tenhle ten kanál už nebyl pouze v takové hibernaci, jestli se mu tak vůbec ještě dá říct, ale měl, řekl bych, alespoň trošku rozumný a řekl bych možná i zasloužený konec, což by mělo být tady tohleto video. Za tu dobu jste se už určitě naučili, že já nerad střihám ve svých videích, což znamená, že i tady tohleto video bude možná delší, ale ne zase tak dlouhé, aby jsme si tady z toho dělali nějaký celovečerní film, to rozhodně ne, ale zároveň prostě to chci říct tak, jak to cítím, a to je to, že je ten čas. A přesto, že se možná některým lidem tyhle ty poslední videa netočí úplně nechce, tak já takový pocit nemám. Já mám pocit sebe za dosti učinění. Ano, možná můj sen, úplně ten největší, bylo 100 000 odběratelů, ale upřímně řečeno, když se podívám zpět na to, čeho jsem dosáhl, tak opravdu ničeho nelituju. Ani od výběru první her, kterým bylo Diablo 2, až po další kroky, které jsem vlastně za tu celou dobu učinil. Myslím si, že v tomto případě tak je to něco, na co se budu rád, čemu se budu rád vracet, rád si na to budu vzpomínat. Původně jsem tady měl před sebou i tablet, na kterém jsem si chtěl s vámi pustit nějaké svoje první videa a trošku tak nějak retrospektivně projít tomu cestou, ale říkal jsem si, že každý z vás tak si tu cestu může udělat sám. Ne, že bych já sám nechtěl, ale upřímně už by to možná bylo na mě až příliš nostalgický, takže si myslím, že možná bude lepší, když vy sami tak si otevřete můj YouTube kanál, stejně jako já jsem si tady otevřel úplně první svoje video, což bylo seznámení s Diablem 2 a třeba si zazpomínáte na nějakou svoji nejoblíbenější sérii, nebo na to, v jaké době jste mě nejradši sledovali. Budu rád za jakýkoliv komentář, kterým se tak trochu rozloučíme, ale není to tak, že bych zmizel z povrchu zemského. Samozřejmě na Instagramu a možná i na nějakých dalších platformách ještě aktivní budu. Nebude to tak, že bych tam nějakým způsobem chtěl aktivněji vystupovat, ale budete tam odsledovat ten můj život po YouTube, který bude, řekl bych, více než zajímavý, zábavný a věřím, že bude stejně naplňující, jako byla tady tahleta 12-letá cesta. Každopádně ještě předtím, než se rozloučíme, mám tady pro vás jedno takové, alespoň možná trošku nostalgické překvapení a to je to, že jsem si tady našel tenhle ten svůj starý mikrofon. To je mikrofon, kterým jsem natočil to první video. To první video, na které se dnes možná ještě někteří z vás podíváte, možná poprvé, možná po několikáté, každopádně je to mikrofon, který nebyl drahej, byl u mě na stole spousta let, než jsem se na něj vůbec poprvé pokusil nějakým způsobem smysluplněji promluvit, krom toho, že jsem na něj samozřejmě mluvil, když jsme hráli nějaké hry online. A je to taková, řekl bych, symbolika toho, že opravdu nepotřebujete nějakou drahou techniku. Ano, YouTube se v dnešní době změnil, ale je samozřejmě potřeba možná trošku investovat, ale do toho začátku ta investice nemusí být velká. Je to hlavně o té chuti a o tom, do čeho s tím chcete jít.
Já jsem do toho šel s tím, že chci ukázat Diablo 2 a uvidíme, co dál. Nakonec to byla 12-letá cesta, která rozhodně u Diabla neskončila a naučila mě spousta důležitého, ať už tedy co se týče toho vyjadřování a prezentace, tak také dalších důležitých vlastností, na které si každý potom na tom YouTube nebo u jakéhokoliv jiného koníčku musí tak trochu přijít sám. Takže tohle je taková hezká tečka, protože tohle to je opravdu ten první mikrofon, který nikdy nevyhodím, a přestože mi nebude možná na stěně viset YouTube button, tak tenhle ten mikrofon tak pro mě bude dostatečně velký důkaz toho, že to, co jsem dělal, tak bylo správně a bylo to v rámci té mé nejlepší vůle, tak jak jsem chtěl, aby to bylo. Tak ještě jednou děkuju moc vám všem, že jste sledovali tenhle ten YouTube kanál. Jak říkám, možná se tady někdy ještě objevím, myslím tím na platformě YouTube. Uvidíme si přímo i na tomhletom YouTube kanále. S největší pravděpodobností asi ne, ale budu sledovat. Budu sledovat YouTube, budu sledovat možná některé z vás, protože i mezi tvůrci mám spousta přátel a dobrých kamarádů. A jak říkám, rozhodně nemizím z povrchu zemského, takže pokud si mě budete chtít najít, určitě najdete. Klidně mi napište, já vám rád odpovím. Ale budu rád, když zaspomínáte na tenhle ten YouTube kanál. Možná jenom teď, možná po tomhletom videu, možná za nějakou dobu. Ale budu rád, když mi třeba napíšete takhle do komentářů, protože samozřejmě komentáře, respektive upozornění na komentáře, mě budou chodit i dál, takže to není tak, že bych prostě vymazal ze své hlavy tenhle ten YouTube kanál. Naopak, budu stále koukat, co se tady děje, protože občas se nějaké ty komentáře i pod staršími videí objeví. Díky moc, mějte se krásně. Tohle byl Lelek, teď už je to Ondra. Ano, beru to trošku jako takovou stopku a milník mezi tady těmito dvěmi osobami, které se dlouhou dobu protínaly. Teď už Lelek s YouTubem skončí na jedné straně barikády a Ondra půjde směrem dál. Takže jo, mějte se krásně, děkuju moc za všechno a snad to nebylo moc dlouhý a nějaký nostalgický. Doufám, že jste si tady tohleto poslední video užili a sledujte YouTube, sledujte koukoliv, budete chtít, hlavně se od toho vždy odneste to důležitý a to je ta zábava, případně nějaký vzdělání a podobně, však to dobře znáte. Mějte se krásně a možná zase někdy příště. Mějte se. Čau.